Čau lidi, tady je Martias, no a já vás vítám u dalšího Let's Playe ze hry. Jak se to jmenuje? Jo, já už jsem chtěl říct Battlefield Modern Warfare, ale ne, je to Call of Duty Modern Warfare 3 a další mise. Po minulé brutální, doufám, že dnešní bude taková trošku mírumilovnější. Jinak nebojte, nezapomněl jsem. A dneska budeme koštovat sušenku jménem Atak. Aha, teď tady můžeme vidět, že asi někoho pozorem. Z nějakého vrtulníku. Nebo nevím, jestli jsme to zrovna my, ale asi nějaký náš kámoš. A teď nám to tady čte okolí. A tady se nám přichází nějaký. Aha, tak to jsem byl já. OK, ale já si jenom... Počkejte, já si trošku urovnám tady místečko, že mi zase svítí sluníčko do očí. Co to je? Aha, jo, tady to si pamatuju. To myslím, že bylo v nějakých hrách taky. Počkejte. Aha. Já se teďka nějak pletu tlačítka úplně, jak jsem to dlouho nehrál. Musím dát? Aha, tak to už za mě udělali, kámoši. Ty kokos, ale já fakt nic nevidím, zkusím brightness, jestli nemám nějak blbě. To se rampuje navíc. Ještě na kompu si to svýším. No, teď už se to dá hrát. Jo, to jsou naši, aha. Já jenom musím přijít na to, jak se klekne. Cčkem? Jo, Cčkem, jak to, že mi to předtím nešlo. Ok, takže Cčkem. Hele, pistolka, tu se necháme. To mě to baví. Co tady, pánové? Kudy asi? Oh, sakra! Co to bylo? Oh my god! To bylo ovšem nevyspytatelné. Já to nechápu, já jsem jenom vlítnu a oni už prostě, už jsou mrtví, že tady ten mý kámoš je zastřelí. Hej, fotbal, jo? Tak kdo hraje? Jo. Tak uvidíme, tak co dal góla? Tak co, klička nějaká, pojď, klička. Pěkný úhyb a střelba a pojď. A škoda, tak teď to teda kámo pěkně zasypal. Mohli jste dát góla. No nic, ale tak já už jdu. Mějte se. Jo, další telka. Tady jdeme někam po schody. Co to sakra, se tam zastřílem vůbec? Jinak dneska jsem měl úplně super oběd. Dal jsem si mojí Can't stand here. Nemůžeš zde stát. To konečně jsem se vystřelil. Jinak jak mi jeden můj fanoušek doporučoval, tak jsem si dneska do Expressu přidal banán, ale přidal jsem si tam nejenom banán, ale ještě jahody a šlehačku a celý jsem to polil čokoládou. A to teda vám řeknu, to je něco, tjo. Jsem se mohl fakt ujíst. Nechci říkat už, no víte co, takže dejme tomu ujíst. Tak ale se to tady nebaví, tady se kraj, takže jdeme do boje, Rambo style. Tak. Je tu někdo? Tak si někoho zabítáme někdo.
jsme odhodili grana. Tam je někdo, tyjo, kdo co tady těch lidí je? Ani nevíte, kdo je váš a kdo ne. Jo, tady ten není náš. Co tady pánové, kde je od nás, kdo ne? Tady budou asi všichni vodní. Ach jo. No a jinak, jestli to nevíte, jakože to asi 100% nevíte, tak zítra odjíždím na hory a proto další týden nebudou let's play. Nebo pravděpodobně nebudou, protože nevím, jak to tam bude s netem. Ale teď tady na něco... Jo, semka mám i tomhle kamion, no. To otevřem, co tam je, samozřejmě nic. Klasika, to už se tak ve všech hrách stává. A někdo po nás začal kropit? Tak jsme jen tam hodili flashy, jo? Ale teďka, kruce, jsem úplně dezorientovaný. Úplně dezorientovaný jsem. Já jsem absolutně dezorientovaný, ty vůbec se v tom neorientuju. Tak já jsem to tudy. A budeme hezky kropit po jednom. Tady jsem na... No vůbec to neskoušej, kámo. Ty mě neutečeš. Ty teda ne. Tam nahoře už to vypadá, že jsou všichni vybitý. Tu hej. No to víš, jo, nebo tě taky. Na tebe se taky dostanu. Hej, kruci, není vás tu nějak moc? No teda, to jich tam vyběhlo nějak moc, teda. Kde mám jít? Já se tam vždycky tak zamotám. Či takže, my jsme tady, nepřítel je tamhle. No dobrý, to mi stačí. Jinak, kdyby se vám zdálo, že střílet někam úplně jinam, tak to je tím, že... To je tím, že absolutně tady na to moc nevidím. Jenom vidím, že nějaký postavečky tady chodí, tak to po nich hned chill. Tak, od nás. Proti. Proti. Od nás. Asi proti. Od nás. Aha, kruci, od nás. Já tady po mně střílí, ten bude asi od nich. Tak ho sundáme. Docela mi chybí z Battlefieldu trojky. Oh, ne. Jak vám tam je ukazují, prostě ty knajfy, to je úplně hrozně hezký. Jinak Battlefield 3, když už jsem se o tom teďka začal mluvit, tak budu natáčet hned, jak dotočím tohle a nepište mi, že se ten na to mám vykašlat a pak až jít na Battlefield. Já si tady to v klídku dohraju a pak se vrhnu na Battlefielda. Musíte si počkat. To fakt, nechte mě vystřelit, kruci, neblbněte, pánové. Hej, tady, tyjo. Teď jsem si jich tam pár postřílal. Jo, paráda. Tady nás podpořuje vrtulník, jak mi to tak kouká. Taká trubka se nám tam svalila. O, sakra, sakra. Co to jako je? Tady nějakou škvíru můžeme střílet, ale to je nám k ničemu. Tak to je to vezmeme. Tak tu hej. No vůbec, kámo, neskoušej to. Na mě nemáš. Mně přijde, že tady ta P90 je opravdu hodně skvělá zbraň. S tou střílem hrozně moc rád. Tak co tam zase trošku pokropíme, ať se nám pánové, ať si pánové tolik nedovolu, jo? Tak.
Teď jsme... FK nasednu na nějaký autíčka. To asi... No, ne, pánu, no tak to si snad... Vůbec... To jako pojedem takhle vedle toho vlaku, jo. To si teda nejsem jistý, jestli ho doženeme. S touhletou kraxnou. Snad ani nejede 20 za hodinu. Ale asi bych tam mohl střílet, co docela. Když už mám tu zbraň, tak by to nebylo špatný. To je naši asi, kámoši. Přebijeme. Mě zajímalo, jestli tam můžu trefit granát, tyjo. Vyzkoušíme. Nevím, jestli jsem ho hodil. Ale ne, tohle chci. A ne! To je to nesnáším. Blbý civilisti. Oh, ne, sorry! Kruci, vy jste... Já tam hodím granát, ty já všechny vás postřílím. A jízla tebe taky... kámo, tebe taky sundám. Tak co, ale jsem se tady sundal zase s protijedoucí. Konečně nás toho přijel podpořit náš kámoš vrtulník. To se mi líbí, jak vypadlo z toho vlaku, nebo z vlaku. Z toho vůbec je, to nějaký metro, který jede chvíli pod zemí a chvíli nad zemí. Tak co, kde je ještě někdo? Tak nebojte se, ukažte se mi. A kruci, teď po mě někdo. Tamhle. Tam po mě někdo šel. Tamhle to. Aha. No a bouračka, to kdyby nebylo v žádný hře, tak to asi stojí za nic. Je samozřejmě pořádná bouračka musí být. No jo, tak jsme se vybourali, zase to nebudem tak dramatizovat. Zkrátka jsme v PRD. Tři tečky. No, ale já už bych se mohl pustit do našeho ataku. Už jenom ten obal mě děsí, protože když je na nějaký sušence oranžová nebo zelená barva, tak to značí, že to bude takový nic moc. A tady na té sušence je oranžová barva. Takže je to takový odrazující. Navíc oříšková, ty moc nemám rád oříšky, ale dobře. Pokoštnem to. Tak. Už to rozbaluju. A kruci, já jsem kokos. Stejná chyba jako minule. Do kruci. Aha, tak počkejte minutku. Možná hodinku. Ty, já jsem kokos. Minule jsem dostal milku, nebo prostě nějakou čokoládno vaření, ne? Samozřejmě skončil natáčení. Čokoláda vedle kompu, ten tady úplně žhavě pálí, takže úplně roztekla. Teď si se na sušenku čestí dám. Rozbalený. A zase je roztekla. Kruci, co to se kráje s těma sušenkama? To ani nevydrží teplo od kompu. Nic, ale s ní mají i když takhle roztekla, to dáme. Tak. Zčeknu to. Akorát jsem celý od čokolády, tak jsem zdravý, jak to pak dohraju. Docela dobrá, ty jo. To rychle sním a pak se vám budu hlásit, takže... Docela dobrá to, ale no, budem si až pak. Položím to tady. No a můžeme jít dál. Takže já se ještě tady utřu do něčeho ruce. Třeba do trička, klasika. Jinak ta tranka, no, nevím, jestli je to třeba jenom tím, že mi oříšky nechutnají, ale... Takové zajímavě divné, takže... A ještě taková ta rozteklá chuť. No nevím.
Takže této suše jménem Atak s oranžovým obalem uděluji, kolik dáme, 7 bodů. A samozřejmě, myslím, že je poměrně dobrá, ale já jak nemám rád ty oříšky, takže mi to sakra, to mi to moc nechutná. Se tady podíváme na reklamy. Rafael Incorregio Dive blablabla. To je nějaká blbá reklama. Deeper, co to je? P speci... A sakra, už po mě jdou. Special Force, tyjo, na to bych se mohl jít podívat, kdy to dávaj. Tak, kdy to dávaj, to nějaký datum bylo by? Žádný datum není, co tady mají. Tyjo, Bleak, to vypadá taky hodně dobře. You are never alone, tyjo, Big Ben, na to bych se taky mohl jít podívat. A kruci, tyjo, se ani nemůžu v klidu podívat, tyjo, co tady dávaj. Veď furt mě někdo otravuje. Deeper, to už jsem viděl, no to samozřejmě zajímavý nebude. Co tady to? The Gang. No nevím, to nevypadá moc dobře. Co máme tady? Bleak, to jsme viděli. Deeper už jsme viděli třikrát. Co nám dáš, automate? Asi nic. Dělej, dej mi pití, já chci pití. Mám žízeň. A jako fakt, to mám docela žízeň, tyjo. No tak. Na to zapomeň. To vůbec se nikam neodplazíš, kámo. Super, skropili jsme. Můžeme pokračovat. Tak jdem tudy. Kluská podlaha, to mě zajímalo, jestli je to fakt kluský. Kruci, zabij ho, kruci, rychle! A moc kruský mi to tam nepřipadá. To není moc kluský, tyjo, jsem ani nemusela dávat ty značky. Tak. Sakra, co to bylo za granát? Nevím, no. Kruci. Proč mě zabijíte? No tak pánové, se můžeme domluvit, jsme pravý gentlemani, ne? Já už jsem si říkal, jestli je od nás nebo ne. Dobrý, tento granát nezabil. To proč jsem házel tam flashbang úplně zbytečně. Ale víte, tak kvůli jednomu jsem to sem hodil, no. Zase z toho vyjdem. Oh, kruci, to není vás to nějak moc, pánové. No tak, vůbec nestávej, kámo, ty taky ne. Hele, tak to je, hej, to je dobrý, tyjo, ty už jsou pod nás. Ty, to je dobrý, ty, jak je takhle zadržel, to se mi líbí. Může teďka odstřelit? Já nejsem hajzo. Přece nám, když se takhle vzdávají, tak je necháme. Ale ne, já chci zastřelit. No dobře, necháme. Ne, zastřelíme. Necháme. Zastřelíme. Necháme. Zastřelíme. Jak necháme. Ty jo, jsme... No super, tak první přání se vyplnilo. Jak jsme v tom metru chtěli vidět tamhle Big Bena, tak tamhle ho můžeme vidět. Dí policisté. O sakra! Sorry, kámo. A co tebe můžu taky zabít? Taky, ne, tak ještě ne. Ne, prosím, kruci, to nesnáším.
Co nějak propad, ne? To nesnáším, jo, že zabiju civilistu. To je právě, že nám přijatelé vrtulníkem nějaká zásahová jednotka. Čekej, kamion bude zde, v tomto sektoru. A nevím, co tam si to přečíst. Blokát. Weapon free. Dobře, rozstřílíme ho. To vypadá, že to je nějaký mega zločinec, protože tam na něj čeká snad milion poldů. Docela, jo, já jsem si říkal, tyjo. Že má volant. To je jak to, že? Že, ne, dobrý, dobrý, já jsem myslel, že... Říkal jsem, že myslím, tady to je nová nebo furt stejná mise. Ale asi furt stejná. Teď tady to teda moc nechápu, ani se mi to moc nepřipadá, mi to nějaký dobrý. Natáčíme tady Londýn. Jsou tam nějaký části, která není moc zajímavá. Tamhle můžete vidět snad milion holubů. Tamhle můžeme vidět Big Ben spolu s těmahle britskými vlajkama. Tamhle můžeme vidět Charity Worldwide. Z kterého vylezá nějaký zločinec. Dívka si hraje mezi holuby, paráda, jedna tam nějaké auto. Cože? To si děláte srandu, to jsou kokosy autoři, takhle zabít tě nevinnou rodinku. OMG. Ale teď už je, dámy a pánové, konec dnešního dílu. Takže, jestli se vám líbil, dejte like, po případě odběr, jestli ještě nemáte. No a to je asi všechno, napište mi určitě nějaký pěkný komentář. No a dokoukejte si tuto krásnou ukázku. No a uvidíme se příště. Já si dosníst tu sušenku. OK, tak to je vše, takže čau, aloha.